kloužou a tak to jsou ukrutně cenné součástí toho ekosystému tekoucích vod. A oni tam pracují pro nás zadarmo. Rozkládají věci, které se do vody dostaly naší činností, odpadníma vody. Jo, tohle jsou nějaký vlátití, řasy a všechno možný a všichni tam pracují pro nás. Když to strčíme pod mikroskop, tohle to jsou rozsivky, jednobuněční řasy, všechny tam nějakým způsobem pracují. A vůbec si napracují, nemůžu se zakecat u všeho. Když vemete už z kamene, který vypadá čistý, když poškrábnete nechtem, dáte pod mikroskop, tak je tam nazděno v několika vrstvách všech organismů, která by tam taky kyslík, ale hlavně všechno možný rozkládají. A proto je máme rádi. Když to, ten potom vybetonuju, tak mám pod metrem čtverečním hladiny metr čtvereční dna. O to jasně. Ale když tam mám kameny, štěrk a tak, tak se dostanu téměř k 10 metrům čtverečním povrchu, takže tam mám 10x víc všech brberek, který tam pro mě pracují zadarmo. Což je, a ještě když mám zameandrováno, tak mám daleko delší vlastně to korito. Ta voda teče pomalejš, protože jsem snížil, ten přirozeně je spát nízký. Mám teda čas a může docházet k procesům, který ukrutně nutně potřebujeme. Tady je takový přehled jenom breberušek, kdo všechno žije na dně. To je larva pošlatky, myslím, že se jmenuje perla dokonce. To je larva nějakého hodního brouka. Je tady někdo biolog? Prosím. Já nevím, že jsem hodně kontroloval, ale že bych vám to pomenoval podrobně. Vodule. A ošpivá, se mi to bylo blízko. Dejte si ještě pivo, bude se vám mluvit. Tohle je larva pakomára. Znají to dobře akvaristi, krmízecké rybičky. Tuhle ta kraselice je larva takový mouchy, když přijdete v lese na paseku, tak jsou tam takový ty kytky s těma bílejma květama a na nich sedí spousta všakých much, tak jeden z nich to je, jmenuje se tikranuta. Tohle je taková miluška, to je oblíbená, jmenuje se přísavka. Tadyhle má bříško, na každém článku má jednu přísavku a drží se tím na kameni, že jo? Jste se tím, že se ve vodě celý život na kameni. A je to indikátor velmi dobrý kvality vody. A opijavice tady je taková jedna úplnost. Těch věcí samozřejmě víc, to nemají takový jako pomalovánky, takový jako leporelo. Ale to důležité je, že mezi nima je strašně složitá síť různých vazek. Když se na to podíváte, já jsem se snažil, když jsem dělal ten slide, tak jsem se snažil, aby tam byl jako aby byla velká pestrost. Jo, jako že jsou všechno jim muži. A navážu na to dál, až se budeme bavit o škodlivinách, že když já chci vyhodnotit vliv nějaký škodlivý látky, třeba nějaký léku, který se vylučuje močí a přes čistinu pojít vody, tak já musím zvažovat všechno. Každý, kdo tam je. A to je strašně těžký, pač my ty vazby pořádně neznáme. A my nevíme, na koho to působí a na koho ne, ale k tomu se ještě dostanu. A vidíte, zaplavilo nám to tam příkop a zřejmě to nateklo do potoka. Tam to nechceme, pak všechny ty breberušky, které vidíme mezi kamerama, tak je tuhle ta hlína zavalí a oni nás dechnou. Taky nám to nateče do přehrady, já nevím, jestli máte představu, kolik stojí velký bagrování přehrady, ale jsme jako 100 miliony žádná míra. A tak vlastně jako vodohospodáři bychom se měli starat, aby nebyla eroze, což je základní podle mě pochybení, a mě se o to mají starat zemědělci. Říká se, že půda je obnovitelný zdroj. Není to obnovitelný zdroj. Je obnovitelný pouze v případě, že se na něm dobře hospodaří. To není tenhle případ. Kdyby se vám zdálo, že vás se málo straší, tak já přidám trošku. Černozem, nevím, kdo jste, jakože něco pěstujete,
Já jsem léta pěstoval na nějaký neúrovní kamenitý hnědozemi, kde když jsem zabod takhle rejč, tak už jsem byl na břidlici. Černozem, to je něco. Tohle je normální obrázek ze Seznamu, je to v okolí Hustopečí, najdete si to. Dneska jako jenom na těch mapách, které jsou běžně dostupné, kde se dala postavit obžaloba a zavřít množství lidí. Najděte si to, všimněte si, že to je nějaký divný, jo? Že je to vlastně takový melír, chvíli je to jako bílý a chvíli je to tma. A co to vlastně je? Teď se to zakroužkovaný, to tam pak bude ve větším, jo? Proto jsem to tady zakroužkoval. Když se přepnete na turistickou mapu, tak tam vidíte, tohle je hodně přesvíce, tady jsou vrstevnice, dvě nevidíte, a tady je uprutnej vrstevnic. Jo, ale když se přepnete na té mapě, tak vidíte ornou půdu na obrovském svahu, pracovní název Sjezdovka. A je to na Moravě, tohle jsou vinice, teda vinohrady. Takže krásný místo a člověk, když tam něco vypije a ty tam jako jde, tak je to takový, co je unese, jak to bezbaví. Ale zároveň je to obrovská, obrovská katastrofa. Všimněte si, že tý zelené barvy tady žádná není, či tam nejsou lesy. To je orná půda na obrovských svazích. Ty potoky si všimněte, jo, že potok jde takhle a takhle a takhle. To jsou všechno regulovaný, čili opevněný, zahloubený potoky. Myslím teď už kam ta eroze teda se dostane a jak to rychle odnese. A ten sklon je kolem 10%. Což jako třeba pro cyklistu už je, když tady jde nahoru, je problém, nebo může být problém. A na tom se normálně hospodaří. Teď jsme na tom pozemku, který jsem zakroužkoval. A teď si ho pojďte rozklíčovat. To jsou zbytky černozemě. Tý černozemě, tam, přátelé, bylo kolem půl metru. Kolem půl metru. Ty bílý plochy, tam už ta černozem není. A je v hajzlu. Půl metru tý půdy tam není. Za pečlivý hospodaření. Není tam půl metru tý půdy. Milimetr tý půdy se tvoří asi 100 let. To není obnovitelný zdroj. To je degradace, to je zničení. To není všecko. Pod tou černozemí, ta černozem se vyvinula za 10 000 let od poslední doby ledu a vyvinula se na spraši. Spraš je takový výborný podklad, který vznikl větrnou činností, ukládají se drobné částečky. Toho spraše tam bylo 1 až 2 metry. Ten je na četných místech taky v hajzlu. Jo? Už tam není. A zůstal tam fliš, což je kamenitá taková hlína. Teď se na to pojďte podívat. Takže 1 metr čtvereční černozemě pojme až 360 litrů vody, aby jsme se udrželi u té vody. 1 metr čtvereční renziny na fliši pojme třetinu. Když si přepočtete ty metry čtvereční na hektar, hektar má neskutečný množství metrů čtvereční. Když se podíváte na ty hektary, jo, ono to ty nuly krát 10 000 a najednou máte prostě přehradu, jo, kterou byste, teď si vemte tu ztrátu. Tu ztrátu dokážou vyjádřit finančně tak, že je to asi 10 korun na metr čtvereční. Jo, černozem se odhaduje asi na 64, na 15 korun a ta degradovaná renzina na 4-6 korun. Takže jo, 10 korun. No.